Plzeň v posledních letech věnuje velkou pozornost rekreačním vodním plochám ve městě či blízkém okolí. V letních měsících tady lidé tráví volný čas a příměstskou rekreaci. A právě kvalita vody ke koupání je důležitým faktorem. Projekt na její zlepšení začal na Košuteckém jezírku, oblíbené lokalitě v severní části města. Projekt odstartoval v podstatě na konci loňského roku, kdy jsme se i na základě výsledků analýz krajské hygienické stanice rozhodli, protože ta analýza vyšla velice špatně, že loňský rok byl z hlediska kvality vody vyhodnocen jako nejhorší už od roku 2004. Košutecké jezírko nám stárne, což znamená, že se zvyšuje úživnost vody, a pro rekreanty to znamená, že se zvyšuje podíl sinic. Podobně jako na Boleveckém rybníce bychom použili takzvaný hlinitý koagulant, čili látku na bázi hliníku, která ten fosfor pevně zaváže a uklidí ho do sedimentu. Jakmile bude fosfor v sedimentu, nebude už k dispozici sinicím pro jejich růst a růst těch sinic by se měl omezit. Na základě dendrologického průzkumu, který je součástí projektu, budou vykáceny na podzim některé dřeviny a za ně vysázeny jiné, pravděpodobně listnaté stromy. Na západním břehu vzniknou dvě nové písčité pláže. V rámci stabilizace břehů vlastně bude co nejvíce zamezeno povrchovému splachu z okolí a i povrchovému splachu půdy. Takže tam budou vlastně vytvořeny takové terasy. V místě, kde je momentálně ty svahy jsou nejvíce poškozeny povrchovou erozí, tak budou vytvořeny takové kamenné terasy nebo taková kamenná pole, která zamezí právě splachu půdy do jezírka. V roce 2009 byla z jezírka vyzvednuta socha Andělíčka. Ta byla v parku umístěna ve 30. letech minulého století. Ta soška Andělíčka tam byla objevená v souvislosti s ověřováním jisté legendy o tom, že v Košuteckém jezírku měly být utopena vojenská technika amerických vojsk z druhé světové války, což se tedy potápěčům nepodařilo ověřit, ale objevili tam právě čistě náhodou a k překvapení všech sošku Andělíčka. Socha je restaurována plzeňským sochařem a restaurátorem Jaroslavem Šindelářem. 26. dubna odpoledne bude socha Andělíčka slavnostně instalována na severním břehu Košuteckého jezírka.